Tentokrát se vybraní žáci 4. ročníku z 1. základní školy mohli přímo v akci účastnit silniční kontroly. Jedno ze stanovišť bylo na autobusovém nádraží, kde děti s celníky zastavovaly kamiony. Druhá skupina prověřovala osobní vozidla v okrajové části Napajedel směrem na Spytihněv. Cílem této akce je ukázat dětem nejenom teoretickou stránku, kterou v podstatě během výuky na základní škole probírají, zejména teda povinnosti chodce a cyklisty, ale ukázat jim i praktické ukázky v oblasti bezpečnosti a plynulosti silničního provozu. Jsou to dvě skupinky. A dvě skupinky kluků a každý je tady na 1,5 hodiny a potom se zase vystřídáme. Děti kontrolovaly hmotnost kamionů, technické průkazy nebo měřili povolenou rychlost v obci. Děti za tu určitou dobu odhalili zatím jediný přestupek, jde vidět, že řidiči jsou dosti připravení, dokonce nebyl žádný řidič zastaven s pozitivním výsledkem na alkohol a nejvíce dětí samozřejmě bavila instruktáž týkající se radarové stanice. Dětská policie odměnila řidiče bez přestupků drobnými dárky. Porušení pravidel silničního provozu bylo tentokrát potrestáno domluvou a symbolickou pokutou. Ten, který tyto povinnosti nesplnil, tak tomu byla udělena buď sankce, anebo sankce ze strany dětí v podobě dřepu. Musíme zkontrolovat ten pojištěný průkaz, techničák, občanku a řidičský. Neměl v pořádku emise a udělali jsme mu 5 dřepů. Závěrem děti obdrželi od celníků a policistů užitečné dárky. Získali cyklistickou přilbu a reflexní prvky na kolo.